Ahojte všetci, ja vás vítam pri dnešnom podcaste Success Unity, kde hovoríme o multilevel marketingu, o podnikaní a spovedáme úspešných ľudí nielen z multilevel marketingu, ale celkovo z podnikateľského prostredia. A ja som sa naspäť do štúdia vrátil približne po pol roku, takže sa teším na všetkých nových hostí, lebo dnes budem mať zrovna špeciálneho hostia z Českej republiky, z Prahy, a je to úspešný líder v rámci network marketingu nie len v rámci Československa, ale v rámci celého sveta a jeho meno je Adam Škoda. Takže Adam, vítaj v Success Unity podcaste. Díky moc za pozvání. Tak hneď na začiatku by som sa ťa rád spýtal, že ako si sa dostal ty k multilevel marketingu a kedy to vlastne bolo? Tak obecně síťový marketing a přímý prodej tak je něco, co mě potkalo už v 18 letech. Oslovili mě na náměstí, jestli nechci hrát hru Cashflow od Roberta Kiyosakiho, a tak jsem na to kývnul. Hned jsem se dostal do podnikatelského prostředí, to mi bylo blízké, investoři, podnikatele, a tam jsem se dozvěděl, že existuje něco, jako je síťový marketing a že to může hodně pomoct. Tak to byl ten úplný začátek, 18 let. A čo ste v tejto firme robili, tam, kde ťa oslovili na náměstí? A tam jsem se dostal k prodeji fyzického zlata. Prodávali jsme zlato pro jednu ruskou firmu tenkrát a bylo to super. Hodně jsme se naučili, nové lidi, mladá komunita. A môžeš nám trošku povedať, lebo ja asi si myslím, že si na ten príbeh spomínam, že vy ste nejak všetkých ľudí nahnali do jednej miestnosti alebo vás vypustili nejako a vy ste ich rýchlo museli doniesť. Ako to tam bolo? No, to byla velmi cenná zkušenost do života pro vás, pro všechny, co se na nás díváte, tak myslím si, že vám to může dodat odvahu, protože realita je taková, že všude se dá i bez jazyku. My jsme vyjeli do Petrohradu, tenkrát ještě mi bratr říkal, že nás tam hned na letišti odvezou někam, že to je Rusko a co se nám tam nestane. Nestalo se nám tam nic, minimálně nic nepříjemného, ale to, na co se ptáš, tak ta pointa, která byla, tak byla ta, že my jsme měli školení na 3 hodiny, oni nám řekli, co máme dělat, jak to máme dělat, vytrénovali nás, no a pak nás prostě odvezli do ulic a řekli, a to byl čtvrtek, a řekli, v sobotu budeme dělat seminář a vaším úkolem je přivést lidi na ten seminář. Takže jsme byli v ulicích Petrohradu, nemluvili jsme rusky, nikdo z nás, a zvali jsme lidi a ty lidi přišli. Takže bez jakéhokoliv jako omezení člověk může kdekoliv a kdykoliv. Takže všetko bolo bez sociálnych sietí, všetko bolo, že person to person a iba ste proste stretli na ulici a poďte na seminár. Tak v sobotu dojděte, děláme šialené. zlato, máme tady příležitost, přijďte se podívat. A koľko vás tam bolo nakoniec? No, bylo to plná sála. Jo, určitě přes 100 lidí určitě. Tak to je šialené. Koľko si mal vtedy rokov? 18, 19. A nehambil si sa? Nehambil, tak my jsme neměli čas se hambit. To je za 2 dny, tak není čas se hambit. A čo prišlo po tomto zlate? A po tomto zlatě tak přišla zkušenost s přímým prodejem, protože v rámci tady té komunity já jsem se snažil se angažovat ještě v nějakém mastermindu a tam jsem poznal lidi, kteří jsou podnikaví, a nějak jsme se seznámili a po jednom kurzu Tonyho Robbinse tak jsem se vydal na Slovensko k mému kamarádovi a dostal jsem se do firmy, která se zabývala čistě přímým prodejem a tam jsem se naučil sílu prezentace, naučil jsem se skontaktovat člověka, přijít k němu domů, vysvětlit mu to, co ty produkty mu můžou přinést a navzdory tomu, že nikdo na začátku nechtěl kupovat, tak vlastně po hodinové prezentaci velká část lidí nakupovala. A čo to byla za firma? Firma Zaren. Firma Zaren, takže jsme dělali madrace na spaní, polštáře, infračervené podložky, úplně super na prokrvení těla. A byl to síťový marketing nebo priamy predaj? Ne, čistě přímý prodej, právě, že to byla ta dovednost, ta obchodnická, to, co vlastně se píše ve všech knihách, naučte se dělat prodej, naučte se dělat obchod a žádná firma bez obchodu nemá kam růst, takže je to základní dovednost. Vydržel jsem to dělat celý měsíc, takže po měsíci jsem se stal expertem a dal
se výpověď. A viděl jsi dobře za měsíc? Určitě se mi pokryly náklady. No. OK. A co přišlo potom? Pak přišla právě jedna věc, která mě asi nejvíc pomohla, co se týká mentálního nastavení. Byla to technologická společnost, která nabízela cloudové řešení a to byla firma, která mi umožnila v mých 19-20 letech si sáhnout i na takové peníze, jako je 20-30 tisíc euro za měsíc, což je 500 000, 3/4 milionu českých korun. A byť firma zkrachovala, pravděpodobně někdo vytuneloval, takže to nebyl úplně happy end tady toho podnikání. Většina podnikání není happy end, takže tohle bylo jedno z těch, které se nepodařilo, ale pomohlo mi to ukázat, že to je možné. Okay. To byl asi takový základ, trvalo to spoustu let se dostat znovu na takovéhle peníze, už to nebylo tak snadné, taky člověk byl opatrnější, možná držel vzadu, ale byla to dobrá zkušenost. A aký to bol pocit, keď si vlastne niečo budoval dlhodobo a zrazu prostě sa zobudil a už tam ta firma nebola, že ten príjem zrazu klesol na nulu? No, to bylo zo dňa na deň? Jedno z jako podnikatelsky nejtěžší období. Já jsem se snažil většinou neutrácet svoje peníze. A snažil jsem se být inteligentnější, investoval jsem, vybíral jsem si jiné společnosti a měl jsem ještě 3 partnerské firmy, kam jsem dával peníze. České firmy, které byly tady 8-10 let v miliardách, vlastnili pozemky, měli nemovitosti tu na Slovensku. A takže tam jsem se cítil bezpečně, jsem si říkal, kdyby se pokazilo podnikání, tak budu mít něco bokem. A stalo se to, že na Vánoce, bylo to těsně před Vánoci, kdy jsem měl tady ten snový život, velké příjmy a ještě odložené peníze, že jsem byl takový, se cítil bezpečně, tak to bylo období několika týdnů, tak všechny 4 firmy prostě zkrachovaly. Přestali vyplácet, zavřeli účty a já jsem neměl peníze na dárky, takže to byl takový jako velmi oči otevírající moment, co se může stát prakticky takhle a najednou nemáš nic. A to nie len v sieťovom marketingu, ale vlastně v každom podnikaní, aj v každom zamestnaní, kdekoľvek sa toto môže COVID stať. to ukázal, lidi na letištích neměli práci, vyhodili je, že jo, já nevím, ze školství, odevšať prostě najednou. Ta jistota, kterou máme pocit, že máme, tak život nám někdy ukáže. Ja si myslím, že toto zažíva veľa ľudí, že to tak zo dňa na deň skončí. A čo by, ako dlho to tebe trvalo a čo by si ľuďom odporučil, keď sa niečo takéto stane? Aby si sa dostal vlastne do toho správneho mindsetu potom. Já si myslím, že je důležité právě se dostat do toho správného mindsetu už předtím, že to je vlastně základ pracovat na sobě víc než na té práci. O to můžeš přijít, ale o svoji hlavu, pokud prostě se ti nestane nějaký úraz, tak většinou nepřijdeš. A pokud máš hlavu v pořádku, tak přesto, že ti zmizí majetek, přesto, že prostě přijdeš o nějaký statky, tak je dokážeš vybudovat znovu. Ale pokud máš jenom ty statky, ale nepracoval si na své hlavě, ve chvíli, jak o to přijdeš, tak to pak čteme v těch novinách, jak se někdo zabil, prostě zbláznil, odešel úplně, už to nedal a bylo to kvůli tomu, že ta hlava to nezvládla. A ako dlho tebe trvalo, kým si vlastně prešiel toto období a našel si niečo nové, čemu sa začal venovať? No, já jsem vystřídal ještě několik projektů tady po tomto krachu a už jsem si dával pozor, už jsem byl takový jako obezřetný, když už to bylo rizikové, tak první, co jsem říkal lidem, že to je rizikové, takže je to jako, že jsem měl dobrý pocit, a nebo minimálně nezlý pocit z toho, že když to nedopadlo, tak vůči těm lidem, protože vždycky je to o lidech. A pro mě byly nejdůležitější vztahy. A pokud někdo přišel se mnou o peníze, tak samozřejmě ten vztah to jako neposílilo a to mě mrzelo na tom to nejvíc. A tady, když už jsme šli do něčeho a bylo to tak nějak, tak já jsem se snažil eliminovat rizika, ale když jsme stejně do toho šli, tak ale věděli jsme, že se to nemusí podařit a vlastně velmi eticky jsme to těm a našim investorům a partnerům zprostředkovávali. Takže i když i ten poslední biznis, který jsem měl, který už narazil i na kryptosvět, a tak nedopadl, tak zaprvé já jsem exitoval velmi veřejně ještě předtím, než vlastně byl krach, takže mě mohli následovat, oni si vybírali jiné cesty, ale já jsem měl v tomhle úplně jako čistý štít a pak přišlo Zinzino, a firma, která pro mě byla čistě jenom uživatelsky. Já jsem hledal něco na mozek a Google mi poradil, že prostě ranní hluboký dýchání a omega-3 jsou 2 nejdůležitější věci, co náš mozek potřebuje, tak jsem se dostal k tomu jako zákazník. A protože se mi nepodařilo postavit vlastní investiční biznis tenkrát, tak jsem se začal zajímat, jestli bych nemohl spolupracovat s touhle švédskou společností a
2 roky a vyplatil jsem všechny dluhy a změnilo mi to život. Začal jsem cestovat po světě a užívat si to, co většina lidí nezažije za celý život. Reziduální příjem, pasivní příjem. Zinzino bola tvoja prvá produktová firma? A jo, první produktová firma. A ako vnímaš rozdiel medzi pracovať v produktovej firme a v finančnej alebo kryptofirme? Tak záleží, co člověk hledá. No. Pokud hledá rychle velké peníze a je mu jedno, že po něm zůstane spáleniště a spousta zadlužených lidí, tak určitě nemůžeme konkurovat proti nějakým pyramidovým schématům, proti nějakým letadlovým hrám, proti nějakým velmi futuristicky nastaveným a vizím, které jsou dokonalé, protože jsou to vize, je to něco v budoucnosti. A co se většinou nedá pokazit, ta vize se dá vždycky vymalovat hezky, ale jak říká Elon Musk, exekuce je problém. Ne vize, ne nápad, ale dotáhnout něco vlastně do konce a to je velký problém v kryptosvětě. To je velký problém vůbec aplikaci krypta na náš jako praktický život. Jo, ty vize jsou jinde. Takže to si myslím, že je jako základ, co kdo člověk hledá, ale pokud hledáš nějakou stabilitu, pokud hledáš něco, co je udržitelné, tak a najdeš si takový produkt optimálně denní spotřeby. To je za mě taková věc, která jako hodně tomu dodává šmrnc, když máš něco, co se konzumuje denně a optimálně ještě, když je to jako na celý život, tak tam je ten potenciál mít něco stabilního, silného a něco, co tě bude živit a nejenom tebe, ale třeba i tvoje děti a i budoucí generace. Ale je důležité si vybrat správnou platformu. Jo? Dával bych si velmi pozor na startupy. Většina startupů končí do 5 let bez ohledu na to, jak mají dobré produkty. Dobre, poďme ešte naspäť, lebo ja o tebe viem, že ty si veľmi úspešný líder nielen v Československu, ale aj vo svete, aj v Ázii a iných svetadieloch. Každopádne viem, že sa ti podarilo vybudovať, myslím, že za 6 rokov, čo si v Zinzine príjem niekde medzi 20 a 30 tisíc eur, čo nie je obrad, čo hovorím pre všetkých, že to nie je obrad, ale že je to naozaj čistý príjem, ktorý tebe chodí na účet a môžeš si s ním naložiť akokoľvek chceš. A mňa by zaujímalo, že ako si vôbec začal, ako si našiel tých prvých ľudí, lebo s týmto veľa ľudí bojuje, že ten začiatok je ťažký v sieťovom marketingu aj celkovo v podnikaní, že ako sa ti podarilo nájsť tých prvých ľudí a či sú s tebou ešte doteraz? A jo, všichni jsou se mnou doteď, což je důležitý. A já v podstatě aktuálně v České republice jsem nejmladší člověk z největší sítí u nás a moje ambice dneska je jít do světa. Už jsem vykročil, jak už ty dobře víš, a chtěl bych jako nejmladší člověk mít největší síť v Ázii a potom prostě se posunu na další trhy. A ty lidi, které stejně tak jako tenkrát, když jsem začínal, předtím už je to dneska 7-8 let dozadu, to běží strašně rychle, tak stejně ty lidi, který jsem získal tenkrát, tak to byly všechno lidi na doporučení. Ty prostě přišli skrze někoho ke mně a úplně stejným způsobem já dneska pracuji i na té Ázii. To znamená ty lidi, které já si získávám, ale ty ses mě zeptal, kdo jsou a byli to lidi na doporučení, co ke mně přišli a některé z těch minulých projektů někdo jak poslal a my jsme si udrželi ten vztah a dokonce jsem se držel jednoho pravidla, které si myslím, že je velmi důležité a spoustu lidí ho z nějakého důvodu vynechává. A já jsem oslovil i lidi s problematickými vztahy a bral jsem to, že by tohle mohla být naše nová etapa a u některých lidí to prostě vyšlo, udělali tlustou čáru za tím, že třeba v minulých projektech přišli o auto, přišli skoro o dům kvůli projektu, do kterého investovali, který já jsem zastupoval a prostě udělala se tlustá čára a ty lidi dneska jsou spokojení, mají spousty peněz, koupili nové byty nejenom v Česku, ale i v zahraničí, žijou půl měsíce prostě v zahraničí, v exotických zemích a mají se dobře. Takže asi pro ně je velmi dobré rozhodnutí. A ako dlho tebe trvalo bez sociálnych sietí, predpokladám, že si to budoval pred 7 rokmi, ako dlho ti trvalo dostať sa na nejakých 5-10 tisíc eur mesačne? No tak 5 000 už jsem zvládl během prvních 2-3 měsíců. A kolik stretnutí si robil za deň?
No, prakticky všechny. Mhm. Všechny. Stával jsem kolikrát s prvním stretnutím, protože jsem neměl tenkrát peníze ani na hotel a jediná moje cesta byla vlastně u lidí, kterým se Zinzino zalíbilo po mé prezentaci, tak mě nechali u sebe dost častokrát přespat, takže jsem přespal u nich na gauči a protože věděli, že o tom Zinzinu už něco vím, tak dost často mě ráno budili mezi 7-8 hodinu a říkali, hele, soused je tady, mohl bys mu to odprezentovat, tak já jsem otřel oči a vytáhl jsem balenční olej a tak to jsem začínal, no. Mhm. Takže koľko? A končil jsem někdy o půlnoci, někdy v 1 hodinu ráno. Takže možno aj 10 stretnutí za deň? Někdy i 10 určitě, no. A mezi tím prezentace a tréninky. A ako dlho si vydržal toto tempo? 11 měsíců. Pak se mi začaly zdát sny o tom, že jsem unavený na přednáškách, když už to byla 3. noc, tak už jsem se rozhodl, že si půjdu odpočinout na chvilku, ale za ten rok my jsme udělali spousty milionů euro v obratu a spoustu lidí se posunulo, dokázali vlastně za ten krátký čas, tak dokázali trefit rekordy, to, co nevydělali za 20 let předtím v jiných biznisech, ani v těch nejsilnějších měsících, tak najednou tady během 6-9 měsíců už měli takové výplaty, které nikdy neměli předtím. Takže nebyla to lehká cesta, byla cesta pod tlakem, hodně věcí se muselo dát stranou, ale prostě já jsem nikdy neměl to, co jsem vybudoval za těch 11 měsíců, tak nikdy nespadlo. Nikdy nešlo mít ten základ, což bylo zhruba nějakých těch 16 000 euro, tak nikdy vlastně ta výplata nešla pod to. A už je to o těch 7-8 let. To je perfektné, že ten biznis je vlastne extrémne udržateľný. A ja presne toto sa mi páči na tom biznise, ktorý budujeme, že vlastne ty si ho vybudoval pred 7 rokmi a naozaj sa držal stabilne ten príjem, pretože tí zákazníci ten olej a tie produkty dennej spotreby naozaj odoberajú dlhoročně, že? Jo, já určitě bych chtěl říct k Zinzinu, že ta platforma, která je, tak je dneska multiproduktová, tož z našeho původně tady, bych řekl, skoro single produktu, tak se stává platforma, která umožňuje podle potřeb lidí tak prostě vybrat, co jim sedí, vybírá se většinou kvalita, což je důležitá věc, tak zároveň i ten model předplatného, což je nejlepší model firmy jako Apple, Google, Amazon, že se snaží všichni jet na předplatným Netflix, takže je to prostě vzorec, který my následujeme bez ohledu na kritiky, který prostě nikdy nic nevybudovali. Ty nejlepší firmy to mají takhle, tak my se mezi ně řadíme a do toho ještě vůbec skandinávská, ten skandinávský naturel, jo, jak ním vzlížím. My tady v Československu si myslím, že máme velký prostor na zlepšení a Skandinávie je bez debat asi velký vzor a vhodný vzor. Ja viem, že teda si začal budovať týmy v Ázii a mňa by veľmi zaujímalo, že aký je rozdiel v network marketingu v Ázii, môžeš možno konkrétne povedať krajiny, keďže viem, že buduješ vo viacerých, v porovnaní s Československom alebo Európou. Že čo tam vidíš hlavný rozdiel? Tak já se ještě hledám a musím říct, já jsem nastartoval minulý rok v listopadu a ještě než zodpovím tady tu otázku, bych se rád jenom jako vrátil vlastně k tomu začátku, že já jsem pracoval rok, pak jsem si dal krátkou pauzu, 2-3 týdny a pak přišel covid. Takže mě se vlastně trošku zbortil ten můj jako systém, to moje tempo, takže já to vnímám tak, že jsem trošku změnil pak i nějaký priority a to se změnilo minulý rok dost i díky tobě, díky tvýmu nastavení, díky tvý pozornosti, díky tvýmu fokusu a takový nový svěží vlny, bych řekl, v naší firmě a tady v našich končinách. A mě to vlastně přimělo k tomu začít zase se soustředit na rozvoj a vybral jsem si nejdřív Filipíny a z Filipín tak jsem jel do Singapuru. Ze Singapuru tak jsem přeletěl na Tajvan. Z Tajvanu tak jsem potom přeletěl do Japonska. Z Japonska tak jsem přeletěl do Hongkongu a z Hongkongu tak jsem se dostal až do Číny. Když někdo říká, že Hongkong je Čína, není to úplně Čína, prostě jsem se dostal do Číny a do Shenyang a skrze ještě moje kontakty tak jsem začal práci v Koreji a to jsou ty země, kde dneska chci dávat velkou část pozornosti, takže byť jsem přiletěl minulý týden z Asie, tak příští týden budu zase odlétat zpátky. A ten rozdíl
pokud mám odpovědět, tak v zásadě je to všude jedno. Je to jedno. Když se na to budu dívat z tohohle pohledu, všude jsou lidi, kteří chtějí si zlepšit zdraví, všude jsou lidi, kteří si chtějí přivydělat peníze a jak po zkušenosti z Ruska nepotřebuješ nic, nepotřebuješ jazyk, potřebuješ mít důvod proč a když víš proč, tak si ty lidi najdeš. I kdyby si měl prostě ostovat na ulici rukama, nohama a prostě si to najdeš. Takže v tomto jsou to jenom nějaké jako názory toho, co lidi zažili, jak vnímají svět, ale v té jako skutečné realitě lidi jsou všude stejný. Ale máš všude dobrý že... lidi, špatný lidi a máš lidi, co chtějí pracovat a ty si ty cesty najdou. Ale hovorí sa, že Aziati teda pracujú tvrdšie a že vydržia dlhšie pracovať, že majú lepšiu pracovnú morálku, tak vieš to tak porovnať, že napríklad s Čechmi a Slovakmi? Či to je pravda, alebo je to len excuse pre... Nevím, já jsem velmi takový, já mám rád Čechy a Slováky a mám rád i Evropu, jsem hrdý na to, že jsem z Evropy a jsem hrdý na to, jakou máme hlavně tu dlouhou historii a myslím si, že prostě Československo tak jsou národy, které když chtějí, tak dokážou ze sebe vydat extrémní množství kvality, extrémní množství nasazení. Ty seš toho důkazem taky. Prostě když chceme, když se cítíme motivovaní, když máme tu příležitost, tak si zatím umíme jít a máme špičkový vědce, máme špičkové technologie. To, v čem jsme limitovaní, je, že jsme malý trh. Jo. To je prostě, to je fakt, ale že by nám tady chyběla kvalita nebo pracovní morálka, mám pocit spíš, že jsou to jenom jakoby snahy možná jako jiných států nás tady rozvrátit nebo prostě nás jako oslabit v té naší národní, v tom našem vlastenectví, ale myslím si, že to není úplně akurátní. A ako vnímaš, ako teba vnímajú, keď prídeš do Tokia a povieš, že si z Prahy alebo z Česka? Či vôbec to poznajú? A tam je to úplně nejlepší, proto tam tak rád jezdím a lítám a těším se na to úplně nejvíc upřímně. A vnímám to tak, že Japonsko ví, co je Česká republika, a ví, kdo jsou naši hudební skladatelé, a ví, jak dobře chutná naše pivo, mají zkušenosti s Českem a velmi pozitivní, ví, jak dobře hrajeme baseball, i když máme profesionální tým poskládaný z amatérů, tak prostě ví, že i v tomhletom nastavení tak dokážeme hrát světový baseball, což je jejich neoblíbenější sport. A to je, si myslím, něco, co mě jako hodně motivuje tam pracovat. A nejenom tam pracovat, ale i si tam hledat způsoby, jak tam žít do jisté fáze a i mluvit jejich jazykem. No to som chcel vedieť, že ja viem o tom, že máš mať prednášku v japončine budúci mesiac, že ako si už pokročil s japončinou. Je to tak. Předevčírem jsem se naučil pár sloves, tak to vypadá docela nadějně. Chceš aj verejne niečo povedať, aby sme mali dôkaz? Hajime mashite. Hajime mashite, watashi wa Adam des, Čekojin des. A tak dobré. Takže už ta prednáška bude, hej? Tak toto je ten úvod, to už umím asi ty 2 měsíce, co tam lítám, a to je základ. A pak zbytek, to už jsou věci, které je potřeba si poskládat. A samozřejmě ty začátky jsou bolestné, jako asi ve všem, protože člověk ničemu nerozumí, všechno je cizí, je tam nějaká beznaděj. Ale když je ten důvod velký, když je ta vize silná, tak prostě ten způsob se vždycky najde. Je taká zaujímavá vec, že ja tiež vlastne budujem tým v Koreji a nikto tam nevie anglicky, takže väčšinou, keď ideme spolu v aute 2 hodiny, tak sme ticho, lebo sa nemôžeme baviť cez telefón, cez prekladač, lebo však šofér musí šoférovať. A je to veľmi ťažké budovať to, keď oni nevedia angličtinu a ja neviem korejčinu, že či ty sa s tým nestretávaš, keď buduješ na toľkých stretnutiach, že ako funguješ, či povedz trošku, že ako to funguje. Je to tak, jak říkáš, je to náročný, je to výzva, je to bariéra a hlavně předat informace je jedna věc, ale v našem biznisu my přidáváme nějakou důvěru. Furt je to podnikání, je to o vztazích, chceme navázat ten vztah a bez toho jazyku je to bariéra. Takže jedna věc je předat informace, na to jsou technologie, ale pokud chce člověk hodně do hloubky, tak je to mnohem těžší. No. Je to prostě a zažil si tam aj nejakú vtipnú príhodu v rámci Ázie, keď si budoval network marketing? Vieš si na niečo spomenúť?
A těch příhod je mraky, hlavně toho, co se stane na cestách, tak toho je hodně. A něco vyloženě vtipného. Kým si premyslíš, že ja ti poviem, ja som išiel robiť seminár a všetko tam bolo zamrznuté, nešla ani televízia, takže robili sme to vnútri v budove, kde bolo podľa mňa tak nejakých minus 15 stupňov, všetci ľudia tam sedeli a začalo sa aj šmýkať vlastne, takže keď išiel jeden speaker na stage, tak samozrejme spadol ako na lade. No bolo to šialené a každý mal v ruke horúci čaj, aby sme vydržali tú hodinu počúvať tú prednášku, takže takáto bola môj prvý seminár v Koreji, takže tak k tomu můžu taky přidat určitě prezentace první na Tajvaně, kdy tam je zhruba 14 dnů z roku, tak je tam obrovská zima a ono se zdá, že 10 stupňů tady v našich končinách, že to jako není taková zima, jo, ale ono těch 10 stupňů není jenom venku, ono je i uvnitř, oni nemají žádná topení, nedá se tam nikde zatopit, takže ta prezentace, kdy měli bundy na sobě a já jsem na to nebyl nachystaný, tak jsem se třepal, tak to byly také zkušenosti, no, ale zvládli jsme to, vždycky se to nějak zvládne. Ja som tiež tak bol iba v košeli, že aby som udržal tú profesionalitu, že by som nebol v bunde, ale asi po 5 minútach som to nesvládal a už som stal bundu, že musíme takto. A našiel si tam už aj nejakých takých, že verných spolupracovníkov v Ázii, alebo... To je dobrá otázka. Je vidět i, že je to proces právě v tom budování toho vztahu a člověk, pokud chce, aspoň z mých osobních zkušeností, tak je dobré se tam vracet periodicky co nejčastěji, protože to ukazuje vlastně na ten commitment a ty lidi, když vidí, jak ten lídr je vlastně zapálený, jak je do toho zapojený, že je all in, tak mnohem snázeji si najde takové lidi, kterému vlastně odevzdají to stejné, odevzdají mu ten commitment, takže mám skupiny v Osace, mám skupinu teďkon v Tokiu, mám skupinu teďkon začínající ve Fukoce a ještě v jednom městě, které jsme teďkon navštívili, tak to byl takový úvod, ale už mají ponakupované produkty, už jsou otestovaní a už jde jenom o to se tam vrátit a nastartovat momentum, protože čas je úplně perfektní na to. A ako vnímaš porovnanie sieťový marketing a klasické podnikanie? Tak síťový marketing je lepší cesta, to se můžeme shodnout, to je bez debat, protože člověk má výhodu toho, že má vlastně lifestyle, jo, že může právě cestovat. Letos jsem víc jak 3/4 roku z roku pryč, jindy to bylo, že půl roku z roku jsem byl pryč, teď jsem víc jak 3/4 roku z roku pryč a vybírám si ty místa, a vybírám si, s kým se potkávám, s kým pracuji, a nemusím řešit zaměstnance, nemusím řešit sklady, nemusím řešit výrobu, nemusím řešit žádné složité účetnictví. V podstatě to, co vydělám, tak je můj zisk, to znamená peníze ke mně tečou, nejsou tam s tím spojené žádné velké fixní výdaje, jenom prostě ty, co si tam nastavím a dává mi to absolutní svobodu. Jo. A to je něco, co právě většina lidí, když třeba obratově jim přiteče víc peněz, ale pak je otázka, kolik vlastně mají na odvodech pro zaměstnance, kolik musí držet, kolik mají na skladech, kolik, jo. A to jsou všechno věci, které jim potom neumožňují dost často, pokud nejsou super sofistikovaní nebo super jako pokročilí, tak jim neumožňuje, i když peníze přichází, tak jsou prostě zafixovaní, nemůžou na půl roku, na 3/4 jen tak jako odjet s klidnou hlavou, s čistou hlavou. Ano. A to je výhoda toho síťového marketingu. Takže a je to vlastně příjem, který teče a spousta lidí vůbec si to nedokážou představit, jaký je rozdíl mezi tím, když někdo má obrat, anebo má skutečný zisk. Jo? A když má skutečný zisk, který vlastně jsou to peníze, s kterými si může dělat, co chce, může hned investovat, může dát do lifestyleu, může si pořídit hezký věci, může prostě dělat cokoliv, a protože nejsou zatížené nějakými fixními výdaji. No. A to si myslím, že je na tom ta pozitivní, to je ta pozitivní strana toho našeho typu podnikání. Versus klasické podnikání, tak zase tam, když jsi dobrý kapitalista, máš přístup
přístup ke kapitálu, máš přístup k dobrým lidem, dobrý lidi potřebují hodně peněz, že jo, tak samozřejmě ta škála je o tom, že prostě čím víc peněz tam dáš, tím víc můžeš růst, tak ale většina lidí nezvládá tenhle stres. Většina lidí prostě nejsou na to stavění a pro ně určitě je síťový marketing lepší cesta. Ja viem, že ty sa stretávaš s veľa milionármi, možno aj miliardármi v rámci celého sveta. A mne by zaujímalo, že keď im rozprávaš o tomto business modeli, multilevel marketingu, že aký oni na to majú názor. Lebo ja si myslím, že majú predsudky. Že aký oni na to majú názor a ako to vnímajú. A možno či už sa niekedy nejaký úplne, že milionár, miliardár pridal. Já mám řadu miliardářů i dolarových miliardářů mezi svými klienty. Jsou to lidé, kteří si s nadšením kupují naše produkty, protože jsou to chytří lidé, jsou to lidé, kteří pracují mozkem, jsou to lidé, kteří vlastně dbají na schopnost se soustředit, na pozornost, dbají na to, aby mohli podávat velmi velké výkony. A vzhledem k tomu, že my nejsme jenom prodejci nějakých potravinových doplňků, jako se to může lidem zvenku zdát, ale jsme firma, která poskytuje velmi precizní službu v oblasti výživy, která je postavená na důkazech. Jo, v angličtině ten název je Evidence-Based Nutrition a je to vlastně nejvyšší stupeň výživy, která může být. Je to prostě, když máš medicínu, máš lékaře, tak my děláme výživu, my dáváme do těla živiny, ale děláme to na té nejvyšší úrovni. A to vlastně přitahuje ty inteligentní lidi. Jo? A to si myslím, že je ten základ. Já nikdy nemluvím o multilevel marketingu, zaprvé to slovo nemám rád, myslím si, že nemá úplně nejlepší konotaci. Ja ho práve preto používam, aby sa stále dookola to slovo hovorilo, aby to nebol taký strašiak, lebo keď niekde povieš MLM, tak každý rýchlo uteká. Není to, já mám zkušenosti, že ve státech, kde jsem zrovna v těch asijských, tak tam je to ohromná čest pracovat pro firmu. Je to prestiž být přesně tady pod tím názvem a dělat pro ty firmy, zvlášť pro ty úspěšné, pro ty starší, nebo ne pro ty nové nadšené, kde člověk prostě neví, jak to dopadne. A statisticky to dopadne většinou špatně, takže prostě tam to nepomáhá, ale co se týká tady toho, tak vidím, že jsou místa, kde je to obrovská prestiž, je to o tom, že je to profese, už dneska lidé přestávají říkat, že to je industrie, ale je to prostě profese, tak jak máš lékaře, právníka, tak prostě lídra v síťovém marketingu, tak jsou to lidé, co jsou hrdí na to, ale já za sebe tady to slovo nepoužívám, mně se to nehodí do našeho biznisu a já když se bavím i s těmi miliardáři nebo s těmi multimilionáři, s lidmi, kteří něco dokázali, nebo jsou to elitní sportovci, nebo jo, prostě kdokoliv, umělci, tak já vždycky mluvím o tom užitku, o tom benefitu, co jim to přinese a nemám ani důvod s nimi řešit nějaký styl marketingu. Jo, to jestli firma platí reklamy, potiskne kamiony a cpe nám něco v televizi, dává reklamy do YouTube a nebo jestli ti dá provizi za to, a nebo jestli ti dá mezi provizi za to, že si naučil to nikoho prodávat a tady ty lidi to ani nezajímá. Jo, to se v tom šťourají prostě lidi, kteří nemají vůbec jako představu o tom, co jim to může přinést a řeší úplně nepodstatnou věc. A čo myslíš, že je takým spoločným znakom týchto všetkých milionárov alebo miliardárov, že úspešných ľudí, že ako oni majú nastavenú tú hlavu, že v čom je taký hlavný rozdiel? No, hlavně se dívají na věci jinak. Řeší to, co to přinese za benefit, ne kolik to stojí. Jo, zase člověk nevzdělaný nebo hloupý, tak řeší prostě cenu, místo aby řešil užitek, protože není důležité, kolik za to platím, ale co za to dostávám. A pokud mám něco, co mi prostě perfektně splní to, co to má splnit, tak ta cena vlastně by neměla být pro mě ukazatel. Ale pokud řeším jenom to, kolik to stojí, tak mě třeba štve zaplatit 20 korun za něco, co vlastně nevyužiju. Opravdu mě to jako bytostně vadí, je mi to líto a prostě cítím se špatně, ale pak mi nevadí dát 200 000 za něco, co budu používat do konce života.
Jo. A takhle si myslím, že přemýšlí právě i většina těch lidí, co znám, těch ultra úspěšných, protože myslím si, že tak jako základní princip úspěchu. Řešit ten užitek na prvním místě a pak řešit případně nějaký náklad. Povedal by si, že možno 90% týchto ultra úspešných ľudí užívajú balancolej? Čo ich stretávaš? No, tak v mém okolí určitě. Jo, v mém okolí určitě. A obecně máme ještě spoustu práce. Myslím si, že víc lidí o tom vůbec neví a přitom by z toho mohli participovat, protože když mají super péči, jsou to opravdu miliardáři, tak pokud ten doktor, ke kterému oni chodí, neví o tomto, tak prostě základ výživy tak najednou chybí. Takže to je tá naše mise. Spomenul si doktora, a to je moja ďalšia otázka, že viem, že ty organizuješ aj lekárske konferencie v rámci Česka, keďže v tvojej organizácii je niekoľko desiatok, možno aj stoviek doktorov v rámci Československa, že ako sa dostal k organizovaniu týchto prestížnych udalostí, sa dá povedať, ktoré sú vždy vypredané. Tak já kromě tohoto, tak my jsme založili ještě s mým kolegou, tak jsme založili neziskovou organizaci, je to dobročinná organizace a naším hlavním posláním je vlastně dělat edukaci, dělat osvětu a vzdělávat jak odborníky, tak i laickou veřejnost a být takovým mostem mezi tím vlastně, co je v těch profesionálních kruzích, potom, co je v těch, bych řekl, alternativních kruzích a vším mezi. A my vlastně už dneska naplňujeme, už máme za sebou přes 10 ročníků, kdy jsme pod záštitou České lékařské komory, tak jsme uspořádali odborné semináře pro lékaře, kde jsme se zvali nejenom lékaře, ale se zvali jsme i laickou veřejnost, většinou velmi vzdělanou, kolikrát v tomto tématu ještě vlastně nad úroveň informací právě té profi veřejnosti a proto se nám to krásně jako propojuje a mísí a lidé tam chodí s nadšením a vidí vlastně ten benefit, protože každý z řečníků, byť jsou to profesoři medicíny, jsou to dost často rektoři, jsou to lidé, kteří dělají přednosty v různých nemocnicích a jsou to vědci, lidé, co publikují, tak oni tam chodí s tím, že mají za úkol podat informace do takové hloubky, aby to neurazilo toho lékaře, toho člověka, který je prostě profík a sedí tam a poslouchá, ale zároveň, aby to pochopil i ten laik. Takže je to taková jako triky věc, ale zatím máme velmi výborné ohlasy a největší seminář měl asi 580 nebo 560 lidí. A to ukazuje jenom na to, že vlastně lidi, jako, že tam je potřeba, jo? Že to lidé chtějí rozumět tomu a chtějí se vzdělávat. A kedy je najbližšia prednáška a aká bude téma? Nejbližší máme mezioborový lékařský seminář, jestli se nepletu, tak je to v listopadu a můžeme dohledat konkrétní termín a přiletí nám doktor Paul Clayton, je to bývalý profesor z Oxfordu, člověk, který vystudoval summa cum laude v Edinburghu, vystudoval neurofarmakologii a takže ví o mozku, jak ho ovlivňovat právě přírodními látkami a jedna z hlavních věcí, co má pan doktor už dneska za sebou prozkoumáno a přednášeno a probádáno, tak je ta naše oblast. Takže to bude hlavní zahraniční speaker a do toho je tam řada českých profesorů a lékařů. Vieš spomenúť aspoň dvoch, troch? Dvoch, troch teď končí z hlavy, nedá, musel bych se podívat do programu, ale vím, že jsou to úctyhodní lidé. Kde to ľudia nájdu, keby si to chceli pozrieť? Najdou to na stránkách zgrp.cz a ta akce, ona není veřejně, potřebují link, takže optimálně, když kontaktují tebe nebo mě. Nebo tobie. OK. Dobre, tak poďme naspäť k network marketingu. A čo by bola tvoja rada pre ľudí, ktorí momentálne majú také, že ako keby zastavili na nejakom bode mrazu a nevedia, čo urobiť, aby sa znova rozbehli? Tak za mě osobně je to vždycky prostředí. Změna prostředí, změnit to, kde se nachází, to je asi úplně to nejdůležitější. A když se narodí dítě a to dítě neumí mluvit a bez ohledu na to, jaké má geny, bez ohledu na to, kdo byli jeho rodiče, tam, kde ho necháš, v jaké zemi ho necháš, s jakými lidmi ho necháš, takovým bude mluvit jazykem, těm se připodobní, od nich vlastně pochytá to, jací jsou, to, co dělají
a je úplně jedno vlastně, co bude ten původ. To prostředí to dítě sformuje. Nezačne mluvit česky, když bude prostě v Mongolsku. Nezačne. Bez ohledu na to, že 10 generací všechno byli Češi, prostě nezačne. Takže pokud si je zastavený někde a je prostě chce z toho pryč, tak nejrychlejší cesta, co může udělat, tak je, že změní to prostředí. Jo? Někdy to je změna partnera, někdy to je změna státu, někdy to je změna města, někdy to je změna práce, někdy to je změna prostě firmy, někdy to je změna sportovního klubu a toho vlastně nakopne. To je ten první impuls a pak už se mu to může skládat. Viem, že network marketing v rámci našich štátov robia 80% ženy, by som povedal. A veľa z tých žien je na materskej dovolenke. Ako by si riešil takúto situáciu, že keď sú zaseknuté, ale proste majú to dieťa doma a nemôžu sa nikde pohnúť? Čo by si im poradil? Vždycky se můžou nikam pohnout. Jo. Vždycky můžou jít do nějakého nového klubu maminek, můžou jít do nové školky, můžou jít prostě na novou přednášku, můžou jít prostě do nějakého nového spolku, můžou si najít nějaké nové kurzy online, můžou si najít i nové seriály, jo, něco, co je prostě bude stimulovat ten mozek k něčemu, aby šli do té akce, aby se podívali na tu realitu takovou, jaká je, ne jaká by si přála, aby byla, protože pokud není, to je jedna z častých chyb lidí, že se nedívají na věci, jaké jsou, ale dívají se na věci, jako kdyby byly takové, jaké by si přáli, aby byly. Jo, takže to si myslím, že je základ podívat se na to a odpíchnout se od toho. Ja sa s tebou veľmi rád rozprávam, lebo ty máš na všetko riešenie a to sa mi mega páči. Ale viem, že si prečítala aj extrémne veľa kníh a kebyže si mohol ľuďom poradiť možno 1-2 knižky, ktoré by si mal každý prečítať, že aké by to boli? Tak záleží, jestli to je opravdu jako v začátku, co je takový jako základ, úvod do nějakého myšlení, do nějakého vůbec jako nastavení tady našeho světa, do nějakých dovedností, tak tam to mám úplně jako jasné, jestli to je i úvod do našeho biznisu, třeba proč vůbec tady tak to mám také jasné. Pokud záleží, neexistují asi univerzální rady pro všechny na něco, ale je to velmi specifické u každého člověka, ale určitě vzpomenu ten základ. Minimálně moje první kniha, tak byla Bohatý táta, chudý táta od Roberta Kiyosakiho a potom, co jsem to přečetl, přestože nepocházím z podnikatelské rodiny, mám 4 sourozence, 2 bráchy, 2 ségry, nikdo z nich nepodniká, všichni jsou někde zaměstnaní, přestože mají jako tituly a vysoké školy a tak prostě dělají za ten průměr, co my tady máme. Ségra s Karlovkou, druhá ségra s veterinou, ty dělají ještě za ne průměr, ale za podprůměr, prostě za skoro minimální mzdy, přestože jsou to nejtěžší školy v republice, tak prostě taková je realita, není to jenom realita mojí rodiny, bude to realita spousty dalších. Já jsem se vydal jinou cestou, já jsem to přeskočil tohle, začal jsem číst a první knížka Bohatý táta, chudý táta, kterou jsem přečetl právě v těch 18, byla z toho klubu Cashflow, tak tam mě ji doporučili, tak jsem pochopil, že když budu přemýšlet jinak, takže budu moc žít časem z toho pasivního příjmu, že budu moc žít z příjmu, který už nebude spojený s mojí prací, ale bude spojený s prací jiných lidí a bude hlavně spojený s prací, kde budou na mě vydělávat moje peníze. Jo, to je úplně nejlepší stádium, pokud můžeš zaměstnat svoje peníze, které pracují pro tebe. Jo? Ale člověk musí začít prvně přemýšlet. Takže kniha Bohatý táta, chudý táta, potom myšlením k bohatství, zase jo, ne prací k bohatstvím, ne děláním k bohatstvím, ne se přetrhat k bohatstvím, ale myšlením k bohatství od Napoleona Hilla, určitě. Potom dovednosti, protože žijeme mezi lidmi, tak jak získávat přátele a působit na lidi. Výborná knížka od Dale'a Carnegieho. To je určitě velmi klíčová a do našeho biznisu, to bude poslední, tak to je biznis pro 21. století, kdy i náš generální ředitel Doug Peterson, který vlastně měl předsudky
proti síťovému marketingu. Vůbec mu nerozuměl, ale měl nějakou mlhu, že co to prostě jako, že jo, když mi zaplatí, budu konzultovat, ale abych takovouhle firmu a s ní něco dalšího, to určitě hlavně, ať to nikdo neví, jo. A potom, co si přečetl knížku Business pro 21. století, úplně se mu přetočil svět, stal se generálním ředitelem dneska jedné z nejrychleji rozvíjejících se firem, což je naše společnost Zinzino AB, a je to firma, která dneska i díky němu má obrovský tah na branku, má drive a mění životy lidem. Pomáhá zlepšit zdraví, pomáhá dát příležitost lidem, co se nenarodili na zlatých vejcích a přesto můžou žít život třeba tak jako já, prostě lítat po světě a bavit se, poznávat skvělé lidi, učit se od těch nejlepších a ještě předávat dalším lidem to, co se člověk naučí. Ďakujem vám pekne a sme teda na závere podcastu a ja by som sa chcel spýtať, že aká by bola tvoja posledná rada všetkým ľuďom, ktorí chcú v živote niečo dosiahnuť, že čo by bola tvoja úplne, že top rada pre každého? Tak nejdřív vědět, co chtějí dosáhnout, to je asi základ. Říká se, že když nevíš, co chceš, tak i když to dostaneš, tak vlastně si to nemůžeš ani vyhodnotit, že už to máš a být šťastný třeba až na věky, ale vědět, co chtějí, základ. Dále velmi důležitá vědět proč. Protože to, že něco chci, každý něco chce, jo, ale vědět, proč to chci a vědět, že to je můj důvod. Protože když to dělám z nějakého jiného důvodu, abych vypadal dobře před sousedem, tak když přijdou překážky, tak to vzdám a bude všechno špatně. Pokud to bude můj důvod a bude to pro mě osobně důležité, tak i když přijde ta překážka, tak je mi to jedno, protože je to můj důvod a já prostě najdu cestu, jak to překonám. Najdu si jiný způsob, najdu si jiné lidi, najdu si prostě cestu k tomu, co vlastně chci. Takže vědět co, vědět proč a pak prostě dát all in. Tak ja ti veľmi pekne ďakujem za tento skvelý rozhovor, bolo to veľmi príjemné a dúfam teda, že príjmeš ešte niekedy na budúce pozvanie k nám. Tak pokud mě pozvete, tak určitě rád a hlavně pokud to bude přínosem pro lidi, pokud si z toho něco odnesou, tak za mě je to nejdůležitější. A ja vám ďakujem veľmi pekne všetkým, ktorí ste vydržali až do konca sledovať tento podcast. Môžete sa v ďalších dieloch tešiť na nových a inšpiratívnych hostí a budem rád, keď nám kliknete odber a samozrejme toto video alebo aj ďalšie zazdieľate so svojimi známymi, ktorí sa chcú posúvať ďalej v svojom živote. Pekný večer. Pekný večer.